Halo, ženo, probuď se, dneska budeme dělat tvoji hezkou postavičku. Proto budeme potřebovat něco z kuchyni, prostě nějaký váleček za a dospělý ručník. Jo? Víš, kde to najdeš. Za B. To jsou naše pomůcky. A co budeme řešit? Řešit budeme chůzi, klenbu nohou. Cviky na klenbu nohou. Co někteří mají, tak. Kolena jsou dovnitř, záda na veněk, chodí tak jako babičky. To mají děti, malé děti a říkají, no bohužel, to je taková genetická dána postavička. Prd, to jsou ploché nohy, ploché plošky. Klenba, která odráží se nejenom na tom vnějším vzhledu, ale na bolestech v nohou, v kolenech, v kyčlech, v zádech. To je základ. Jako základ baráku, když je špatný, tak všechno funguje špatně. Co potřebujeme? Jenom cviky, nic jiného. Aby naše nožičky nebyly takhle, nebyly nalepené, nebyly pokřivené, kolena nešly dovnitř, aby jsme chodili rovně, hezky a vypadali nádherně. Tak. 10 minut cvičení každý den. Najdete 10 minut a to vám stačí. Za měsíc slibuji, že váš otisk nohy bude úplně jiný. Zmizí bolesti a budete krásná. Vaše chůze bude přitahovat pohledy okolí. Budou vám závidět. Jdeme na to. Takže co potřebujeme? Naše noha má svaly, které musí udržovat určitou polohu. Jenže málo hýbeme se, hodně sedíme, máme nadváhu, tak ta přirozená poloha splaskla se. Jo? A to podloubí, klenba se nalepili na podlahu, tím vytvořili sesunutí dovnitř, vystrčení zádečku a veškeré další negativní následky. U cvičení rozlišujeme 3 fáze. Zahřátí, prohřátí, protahování a posilování. Tak to posilování je nejdůležitější. My budeme posilovat svaly. Budu o tom dneska co nejméně mluvit a co nejvíce cvičit. Tak, aby to bylo praktické cvičení, které olajkujete, uložíte a pustíte 30krát za sebou. Jednou každý den, možná 2krát každý den, 10 minut a změna v životě. Začínáme u našich cviků. Budeme muset procvičit stažení, rozepnutí na šírku a stažení dovnitř. Jo. Takový pohyb nahoru dolů. A pak zvednutí té klenby na rebro. Jdeme na první fázi, takovéto zahřátí. Zahřátí, rozmasírování nožiček. Pokud máte na to chvilku, tak můžete je vzít, promasírovat, otočit, prostě malinko protáhnout, jo? Pro začátek. Jo? To samé udělat s druhou nožičkou můžete jakkoliv. Jo? To není podstatné. Prostě před zátěží trošičku musíme nastimulovat proud krví a kyslíku. Takže a ten proud krví a kyslíku pro další posilování vyžaduje hlubší dech a fyzickou zátěž. Takže jdeme na první takový cvik, kdy nabíráme vzduch, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Do bříška. Nádech, výdech. To je perfektní ve stojí, když nechcete, můžete v sedě. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, břicho nafukujeme, výdech sfukujeme. Nádech, výdech.
Nádech, výdech. Tak, nohy, to podstatné, tak lenba. Na prstíky, zpátky. Na prstíky, zpátky. Na prstíky, zpátky. Vždycky s dechem. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Tak, teď druhý cvik. Už začínáme cítit, jak ten kyslík vstupuje. Druhý cvik budeme posouvat se dopředu. Prstami přitahujeme pátu. Jo, jdeme dopředu. Tak, zpátky. Uděláme to několikrát. Přitahujeme. Prstami přitahujeme pátu. Procvičujeme toto svalstvo. Tak, ještě jednou. Dopředu. Tak. Pro děti, malé děti, musí být zábava. Dáte tam list papíru, arch A4 nebo malý ručník a musíme prstami přitáhnout celý ručník nebo arch papíru. Tak, ještě jednou pokračujeme. Přitáhnout. Už to nechce. Tak, za sebou zvládneme to. Pro děti je to zábava a posilujeme svalstvo, zvedáme tu klenbu. Druhý cvik. Uchopíme a zvedneme. Můžeme to dělat jednou nohou, uchopit, zvednout. A udržujeme. 1, 2, 3, 4, 5. Stahujeme, hodně stahujeme. Položíme. Uchopit, prstíkami zvednout a hodně stahujeme. 1, 2, 3, 4, 5. Položili. Uchopili, zvednuli. 1, 2, 3, 4, 5. Prostě maximálně stahujeme. Další. Uchopili. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Pokračujeme několikrát. 8krát. 4 na jednu nohu, 4 na druhou. Další cvik. To jsme stahovali a budeme vytlačovat. Takže dáme nožičky trošičku pod židličku, aby bylo těžké zvednout nohy. Jo? Tady vzniká 1 cm prostoru, ale já musím zvednout a udržovat. 1, 2, 3, 4, 5. Uvolním. Nádech, 1, 2, 3, 4, 5. Výdech. Nádech, 1, 2, 3, 4, 5. Čím více dopředu, tím je to snazší a neefektivní. Čím více dozadu nohy, tím je to složitější a efektivnější. Takže zkuste to dát dozadu a přitom prostě zvednout nad podlahou aspoň 5 mm. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Výborně, skvělá práce. Jdeme dál, další cvik. Je to opak tomu, co jsme dělali. Zvedali jsme prstíky, teď zvedáme pátu. A tentokrát nejdeme dál, protože tam ta páta zvedá se sama, ale naopak, nohy dáme dopředu a zvedneme. 1, 2, 3, 4, 5. Na 5 procitujeme a dáme dolů. Nádech, 1, 2, 3, 4, 5. Dolů. 1, 2, 3, 4, 5. Dolů. 1, 2, 3, 4, 5. Dolů. Můžeme to dělat na 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, super. Teď pro děti a pro dospělé další cvik. Zametání podlahy nebo mytí podlahy, tak jak to dělají v supermarketech. Takže, tak. Vidíte, položená noha najednou se zvedá a zametává. Položená noha zvedá se a zametává. Takže takovej pohyb. Op, op, op,
Раз, два. А с напетием. Раз, раз, раз. Další varianta je ještě těžší a lepší, když nezvedáme úplně a zůstává nám nalepený palec a ty 3 body a přitom zametáme. Takhle, jsme pořád nalepeni. Raz, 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 raz. Další verze tohoto cviku. Papír nebo ručník a jdeme. Op, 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 op. Pro děti je to o mnoho zábavnější. Myjci podlahy. Procvičujeme nožičky. Tak, perfektní. Pokračujeme dál. Dále budeme dělat toto. Palec nahoru, zbytek dolů. A naopak. Palec dolů, zbytek nahoru. Takže palec nahoru, zbytek nahoru. Palec nahoru, zbytek nahoru. Palec nahoru, zbytek nahoru. Pro ty, kteří mají to zanedbali, možná potrvá týden, než tento cvik začne jakž takž vypadat k světu. Takže když vám řeknu palec nahoru, neděste se toho, že vám zvednou se všichni prsty nebo žádnej. Prostě trénujte, palec nahoru. Trénujeme a s úsilím, s takovým záměrným úsilím. Zbytek nahoru a udržujeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Uvolnit se. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Uvolnit se. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Uvolnit se. Nádech. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Uvolnit se. Nádech. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Výdech. Nádech, nádech. Vždycky do bříška. 4, 5. Uvolnit se. Nádech. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Uvolnit se. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Uvolnit se. Super. Skvělá práce. Jdeme dál. Teď to zametání malinko zkomplikujeme. Jedna nožička bude přidržovat druhou, aby to zametání mělo větší odpor. Jako snažíme se zametat, ale máme to přetížení zhora. Jo? Tak, teď tato nožička snaží se zametat, ale má přetížení zhora. Prostě my vyvoláváme zvednutí, vyvoláváme zametání, prostě tu arku chceme dát nahoru. Tak, zkoušeme. A cítíte to zahřátí na zádech? Pracujeme s nožičkami a je nám dobře. Měníme. A tohle to posilování. To nemusíme dělat rychle, můžeme to dát a 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dále. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dále. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dále. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pokračujeme dál. Takových každých z těch cviků udělat minimálně 8krát. Další posilovací cviky budou tak, že se zvedneme a budeme na prstou, postavíme se na hrany a držíme váhu těla. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Můžou být ty hrany jenom hrany. Můžeme snažit se udělat takovou opěrnou dráhu na raz, dva, 3 body. Raz, dva, 3 body. Jo, a mít to nalepené.
tak a udržovat se. Jo? A vidíte, jak se mění ten profil. Jde to do kolenou a dál. Výdech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Tak, dále. Posilování jdeme na špičky. Máme rádi podpatky, že? Ale teď snažíme se páty mít nahoře. Výdech. Takže naše nohy, kolena nejsou dovnitř, ale jsou rovné nad sebou. A udržujeme tělo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Nádech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech. Můžeme se podržet zdi, sedačky, židličky, klidně, tak, jak je to pro vás lepší, udržujeme rovnováhu, děláme to v pohodlí, tak, aby jsme prostě neřešili tu nerovnováhu. 1, 2, 3, 4, 8. Takže další verze, páty k sobě, palci od sebe, máme takových 90 stupňů a to samé, 1, 2, mimochodem páty, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech, odpočinek. Zase nádech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech, odpočinek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech, odpočinek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výdech, odpočinek. Tak, prodloužíme posilování malinkým takovým stimulací protažením. Tady je mapa člověka, všechny orgány jsou na chodidle. Takže prostě uděláme si takovou radost, že promasírujeme. Jo? Masírujeme, teď nejsme zaměřeni na vnitřní orgány, které jsou spíš tady uvnitř, jsme zaměřeni na tu hranu, masírujeme tu hranu, to je naše kostra celá. Jo? Tak, jedna nožička, druhá nožička. Tak, masírujeme hranu. Tak, dále je dobrý promasírovat celé to svalstvo, šlachy, které jsou od páty pod kolenem, jo? A tohle je ten ideální nástroj. Jako můžeme jenom nahoru, což bude pomáhat proudu lymfy a s úsilím. Tak, druhou nožičku. Mnohdy jsou tady stažené, takové zkrácené svaly, které mechanicky budou bolestivě reagovat na tohle v uvazovkách pohlazení. Ale uvolnit nohu, jo, žádné napětí, maximálně uvolnění a při tom uvolnění kdo nemá váleček, máme ruce. Jo, takže dejte sem nějaký kremiček, kokosový olej, maslo, cokoliv a promasírujte. Promasírujte, uvolněte. Tak, dále.
Dále, když sportovci používají nějakou zátěž, různé gumy elastické nebo činky nebo něco, my použijeme vědu, to jest potřebujeme knížku. Jdu pro knížku. Ten, kdo má knížku, má vyhráno. Dáme knížku a tohle je náš schod. Dáme prstiky na schod a zvednout se dolů. Zvednout se dolů. Klidně u toho můžete se podržet i židličky, jo? Klidně to můžete dělat s nějakým opěrným bodem. Zvednout se dolů. Zvednout se dolů. Kdo chce rozproudit všude krev a lymfu, tak můžeme to dělat tak, že zvedneme se a přisedneme. Prostě mini dřepy. Nahoru, dolů. Nahoru. Chtělo by to možná pomalejší tempo, takže chtělo by to nějakou takovou verzi, že se vemete židličku před sebou a budete. Zvednete se a jdete dolů. Zvednete se a jdete dolů. Může to být verze, kde budete se zvedat a dělat poloviční dřepy. Zvednout se a poloviční dřep. Zvednout se a poloviční dřep. Zvednout se a poloviční dřep. Perfektní. Děkuji, Věda, pomáháš. Dále budeme posilovat svaly a trénovat svoji takovéto podvědomí impulzy. Takže budeme dělat něco asymetrického. Což znamená, jedna noha ze předu zvedá patu, druhá noha ze zadu zvedá špičku. Takže up a držíme. Pata, špička. Hrozně to bolí, když to necvičíme. A dáme dolů. Pata a špička. Jo, zase vidíte, jak jsou stuhlé a jak jsou neelasticky nenacvičené naše svaly. Pokud cítíte bolest, tak jste na správné cestě. Musíme s tím pracovat. Uvolnit se. Tak, pata a špička. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Měníme. Pata a špička. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, hrajeme s dětí, s celou rodinou, se svými nožičkami, se svou klenbou. Takže další cvik. Jsme ve fázi uvolnění a protažení. Není nic jednoduššího, než se posadit na své paty a protáhnout prostě celé nožičky. Jo? Takže se posadíme a chvílku takhle zůstaneme. Někomu to jde líp, někomu hůř. Já zrovna nemám rád toto protažení, ale vím, že to je moc užitečné. Takže posedíme. Dále protažení, kdy ty nožičky dáme k sobě a zkusíme je otevřít, jo? Takhle. Ne, že otevíráme tak, ale otevíráme, my potřebujeme ten oblouček zvětšovat, jo? My potřebujeme takhle otevřít, přičemž kolena, nohy, všechno otevíráme, jako celou otevíráme pánev. Tak, můžeme narovnat záda, jít do meditací, do břicha nádech, udržujeme, pomalej výdech. Nádech, nic, pomalej výdech. Jo, protahujeme, udržujeme, jo. A opačný cvik natáhneme k sobě. Jo. A potáhneme
vnější část, vnitřní část, prostě za prsty, jakkoliv táhneme k sobě nožičky, nemůžeme došáhnout, táhneme prostě svalami, napínáme svaly. Dále položíme nohu na nohu a teď tu klenbu zase snažíme se co nejvíc vyhnout. Takže pracujeme s nohou, ale v podstatě pracujeme s chodidlem. Tak, protáhli. Takový poloviční motýlek s jedním křídlem. Jo, měníme nohu, zase položili a skroucíme. Jo. Více vyhýbáme tu nožičku. Jo. Jo. Tak, je to protažení, uvolnění. Dobře. A poslední uvolňující cvik, který bude jako, že malinko tančíme, kroužíme na jednu stranu a na druhou stranu. Na jednu stranu a na druhou stranu. A na rozloučenou nádech a padáme pátami dolů. Výdech. Tím pádem všechno špatné, negativní a těžké se třesáváme. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Přátelé, děkuji vám. Like, odběr, uložení kamkoliv do počítače, telefonu a měsíc děláme tyto cvičení. 10 minut. Uvidíte, že z této chůzy se proměníte na chůzi, která vám bude přinášet radost z pohybu. Přátelé, tak já se jmenuji Andrej. Jsem zakladatelem Centra tradiční čínské medicíny Čínský lékař. Moc rád používám dvě věci, které posilují zdraví, ozdravují nás. A to bez léku. Je to pohyb a stravování. Pokud vás zajímá tyto dvě věci, jak ozdravně cvičit a ozdravně stravovat se, zvu vás do speciálního tréninku, který se jmenuje Nejím sladký a cvičím. Přestanete jíst sladký, což je to nejlepší, co můžete pro sebe udělat. A začnete cvičit pravidelně. A jsou to dvě věci v jednom tréninku. Jedna doplňuje druhou. Jsou tam 12 hodin přednášek o stravování a myšlení a jsou 12 cvičení různého typu na všechny části našeho těla. Přátelé, bude to vaši nejlepší rozhodnutí minimálně letos pro vaše zdraví. Trénink, výzva, nejím sladký a cvičím. Těším se na vás uvnitř. Není to pro mladé holky a kluky. Není to pro sportovce. Pozor, je to ozdravné cvičení a ozdravné stravování. Takže je to pro lidi 50+, kteří chtějí už dělat se smyslem, dělat to jako svůj životní styl, bez dříny, námahy, dělat to s radostí a dělat to bez stresu. Cvičení pro doma, což má 3 výhody. Kdykoliv chcete, můžete cvičit, cokoliv chcete, můžete posilovat a jakkoliv ve svém vlastním tempu provádět všechno, co vám nabídnu. Je to obrovský výběr, z čehož uděláte své vlastní sestavičky a budete z toho mít radost, jakou máte teď, pokud jste se zapojili. Milá ženo, mysli na sebe, na svou krásu. Je to jednoduchý, je to pohyb a strava. Milá ženo, pohyb a strava jsou to naši nejlepší přátelé.
jdeme do výzvy. Nejím sladké a cvičím. Těším se uvnitř.